Nejen maturanti ve školách, ale i zvířata mají teď zkouškové období. Noví mladíci, kteří jsou cvičení pro záchranářské práce, měli v sobotu možnost získat speciální atesty. Pohár výcvikářů se u nás konal poprvé. Záchranná brigáda kynologů Moravskoslezského kraje pořádala v loni mistrovství republiky a letos si přibrala další iniciativu. Pohár výcvikářů, tedy závod záchranářských psů dle ZZP1 se zápisem zkoušky. Závod byl určen především pro mladé psy do 4 let, kteří začínají s vyhledáváním osob v sutinách, ale mohli se účastnit také při s vyšší složenou zkouškou. Tak to jsou mladé zvířata, čili ti budou postupovat v tom žebříčku nahoru, a aby dospěli, aby se ti psi vycvičili, naučili se hledat, aby dospěli k tomu, že udělají atest a aby mohli být nasazeni jak v rámci České republiky, tak v rámci mezinárodní pomoci. Tady to je teprve základní průprava. Tady jsou psi, kteří skládají zkoušku nebo ze složenou zkouškou ZZP1. Ta zkouška je potom dále náročnější, je ZZP2, zkoušky záchranných prací 2 a zkoušky záchranných prací 3. A všecko je završené kynologickým atestem. Aby ten pes mohl být nasazený do situace opravdu zachraňovat, tak jak bylo třeba teďka v té Barmě nebo v té Číně, tak musí mít splněné atesty. A to buď atesty Ministerstva vnitra, které pořádá Policie České republiky ve spolupráci s hasiči České republiky, anebo mezinárodně, které pořádá Kynologická federace IRO. Šlo především o výměnu zkušeností, zkvalitnění práce psa a psovoda a ověření si jejich sehranosti a výkonnosti. Právě na tom závisí životy obětí zemětřesení nebo průmyslových nehod. Pohár se koná na 2 místech, ve Skotnici a v Šenově u Nového Jičína. Na kynologickém hřišti ve Skotnici probíhala první část zkoušky. Poslušnost a dovednost, ovladatelnost a schopnost překonávat různé překážky. Pro zkoušky v terénu se účastníci přesunuli do bývalého vojenského areálu v Šenově. Ti psi tady konkrétně mají 2 speciální terény na vyhledávání osob. Je potřeba říct, že tady ty sutiny jsou velice pěkné. Je to situace téměř jako v reálu, kdyby se někde něco sesunulo nebo bouchlo, tak si myslím, že ty sutiny by byly velice podobné, že by to takhle vypadalo. A psi mají za úkol najít 3 ztracené osoby ve 2 terénech. Ten poměr těch osob si určují rozhodčí, má to každý pes stejně a může to být, že třeba v některém terénu není žádný figurant a v některém v tom druhém můžou být figuranti. Čili ten poměr si určují rozhodčí, je to pro všechny psy stejně, aby ten psovod nevěděl vlastně, jestli už všechny našel nebo nenašel, až do posledního okamžiku je napnutý. Cílem je vybrat psy vhodné k dalším zkouškám, v nichž půjde o atestaci Ministerstva vnitra pro účast v zahraničních misích. Takových jsou u nás zatím jen 2 desítky. Co se týká plemen, neplatí v tomto směru žádné omezení. Závodit mohou všechny plemena bez rozdílu. Plemena psů se používají všechny možné, jaké existují, není žádné omezení. Samozřejmě lehčí psy jsou lepší, protože se pohybují po těch sutinách bezpečněji, dalo by se říct. To zase nehandicapuje třeba labradory, kteří jsou těžší, ale mají o to lepší čích, dalo by se říct. Nebo každý pes má svoje specifikum, svoje plusy, svoje minusy. Nemusí to být pes ani z rodokmene, můžou cvičit i ořišci.